Číslo 01 Promenáda a jezerní scéna. Nyní jsme na první zastávce. Dostanu se sem jen zřídka. Toto místo patří vám, lidem. Můžete zde chodit do divadla, bavit se a oslavovat. Hlavně v létě se tady konají hudební a taneční představení, promítání filmů, bohoslužby a spousta dalších věcí. Pro nás zvířata je to někdy příliš moc hlasité. Ale pokud je to pro vás důležité a líbí se vám to, pak vám přece nebudeme kazit zábavu. V noci je to tu ale strašidelné. Svítí tu umělecké dílo, které vypadá jako dračí krk a lze na něj vylézt. V noci žhne uvnitř zelený a rudý paprsek, ozařující jezerní hladinu. Ale zvykli si na to dokonce i netopíři, kteří zde létají při svém nočním lovu. Mimochodem, výhled z vrcholu dračího krku je nádherný. Když je pěkné počasí, můžete otud obdivovat naše šumavské kopce Ostrý, Javor a Hohrbogen v celé své kráse. Jinak při procházce okolo jezera věnujte také pozornost informačním tabulím, které jsou tam styčeny. Dozvíte se na nich spoustu dalších zajímavostí.